друг, tady to bylo všechno jasné. Skalický rozstřelování pokračuje, ale Skalický využil zaváhání Jakuba Ference a je to 3-0. Tak tohle bylo mazácké zakončení Pavla Skalického. Vypadalo to, že si bude navádět ten kotouč na forehandový blafák, jenomže místo toho přišlo backhandové zakončení přes betony padajícího Libora Kašíka. Tak tohle byla ukázka hokejové kreativity a chytrosti Pavla Skalického. Všechno to začalo ve obraném pásmu domácích, po chybě Jakuba Ference se Pavel Skalický takhle tlačil před bránku a podívejte se, naznačil v podstatě tělem ten pohyb doprava a místo nějaké stahovačky a zakončení forehandu přišel bleskurychlý backhandový počin a Libor Kašík teď v tomto případě neměl absolutně...